Zdravím, mé unikátní stěžné vločky a vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně naseru a něčím, na čem ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o reklamě, o reklamě influencerů, o skryté reklamě influencerů a o tom, proč o tomhle s vámi chci mluvit. Já jsem minulou středu byl na fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, kam to sakra dopracovali, že tam pouštějí lidi jako já. A tam jsem se v místnosti, která se nezdála moc svou kapacitou vhodná, účastnil takové, no řekněme, prezence dat a následně takové otevřené diskuze. My zúčastnění jsme měli perfektní šanci vidět prezentování nejnovějších dat od docentky Denisy Heilové. Následně jsem tuhleto prezentaci dostal mailem, takže předpokládám, že je úplně v pohodě vám některý ty čísla z toho ukázat. Pokud předpokládám blbě, tak hádám, že už mě znovu nepozvou. Každopádně, kromě akademiků a studentů, tam zároveň byli i různí marketáci, různý, různý tyhle ty agentury, které zastupují influencery a různý debilové. Ty jsem tam částečně zastupoval já. Myslím si, že tam nás debily zvali influencery, ale Všichni jsme jak nějak rozuměli, jaký je tam podtext. hlavní věci, které se tam řešili, bylo, jak vypadá reklama s influencerama, co je skrytá reklama, jaký by tak nějak měl být morální kodex, jestli existuje nějaký etický kodex, jestli by měl existovat etický kodex, jestli by to mělo být kontrolovaný nějakýma vládníma institucema, jestli by to mělo být regulovaný tím biznesem samotným, jestli influencery jsou hnusní podvodníci, který manipulují dětma, jsou. No a tomu podobný témata. Mě teda osobně nejvíc zaujalo vlastně to, jak by se správně měla reklama označovat. Protože, a teďka fakt doufám, že jsem to dobře pochopil, tak by se reklama měla označovat v rámci toho, na koho je ta reklama cílená. A nebo na koho potenciálně může dopadnout. Takže pokud mě sledují 12 letý děti a kvůli tomu, o jakých tématech mluvím, tak samozřejmě sledujou, Protože sociální, politický a takovýhle témata, řekněme si upřímně, to děcka žerou dneska. Tak v tom případě bych měl reklamu prezentovat tak, aby bylo kurva zjevný, že se jedná o reklamu. Co to znamená pro vás, youtubery, který míříte na děcka, stejně jako já, zjevně těmahle videama, musíte hodně zdůraznit, že se jedná o reklamu. Ty děcka musí vědět, že to není o tom, že tu značku máte jenom rádi, protože předpokládám, že byste nedělali přece reklamu na značku, kterou nemáte rádi, ale zároveň, že je tam nějaká dohoda, přes kterou vy jste dostali buď nějaký produkt, nebo prachy. Rozhodně nestačí říct spolupráce, anebo neznačí říct product placement, protože tyhle ty věci nemusí pro ta děcka tolik znamenat. Ačkoliv všichni víme, že Děcka bývají taky mnohdy paranoidní o reklamě a pak vás letý děcka obvinují z toho, že děláte reklamu, To co ani neděláte reklamu, když zjevně ty věci nadáváte. Ale pokud děláte obsah pro dospělí a dívají se na vás hlavně dospělí, tak prý může stačit uvést právě spolupráce, sponzorství, někdy product placement, něco takového, protože dospělí by měli mít víc tu schopnost pochopit, jestli se jedná o reklamu. A moji dospělí diváci jsou taky kurvy paranoidní, který si zase nějaký myslí. Ale podle těch dat, které nám byly poskytnutý, tak se ukazuje, že asi 20% influencerů nebo prostě 20% nějaké influencerské reklamy může být dělaný bez toho, aniž by došlo k nějaký výměně produktu, peněz a nebo názoru. Prostě udělali reklamu. Takže někdy se skutečně nemusí jednat o neoznačenou reklamu. Já mám třeba na ztrátě času několik videí který by někdo mohl nazvat, že jsou reklama, ale vůbec s tím ty firmy neměly nic společného. Popravdě je to asi nejlepší a nejlepší na Zvidátore, kde říkáme, dnešní sponzor je... Problém já osobně mám u takových těch affiliate linků, protože technicky vzato to není sponzor, já jsem se jenom rozhodl tam hodit ten affiliate link. Ale je to reklama, protože já dostávám prachy za ty ale zároveň je docela zjevný, že když posílám lidi na koupy nějakého produktu, tak je to buď spolupráce už jenom tím, že je to affiliate link. A nebo nějaká reklama. Tady se přiznám, že já osobně tuhle chybu můžu docela dělat. No ale bylo 17. listopadu, aby jsme mohli oslavovat naší národní hrdost. A jedna z věcí, co se říká o Češích, je, že Češi jsou nepřející práskači. Co jsem se dozvěděl, je to, že ideální je neoznačenou reklamu, nebo reklamu, která může být takhle svinácky dělaná, opravdu práskat. Bylo nám řečeno, že je sice hezký, že lidi napíšou něco, že je neoznačená reklama do komentářů, ale co by měli udělat, je poslat takovouhle neoznačenou reklamu do rady pro reklamu. Protože prý rada pro reklamu se většinou dozvídá o nějakých tělo těch velkých přešlapech, jenom když je z toho nějaká velká aféra jste tady. Právě Rada pro reklamu je tady proto, aby řešila takovýhle věci. A hele. Samozřejmě je to práskání. Ale tady je důležité si uvědomit, že pokud se nebudeme kontrolovat nějakým způsobem sami, pokud nějaký tyhle ty věci sami nebudeme nahlašovat, tak to může dopadnout tak, že ty věci budou více regulovaný a budou více kontrolovaný způsobem, který nám všem může být hodně nepříjemný. Tohle podle všeho právě byl jeden z důvodů tohohle sněmu, aby se možná lidi začali sami víc kontrolovat, než aby to začal kontrolovat někdo, kdo tomu nemusí vůbec rozumět. Pak jsem teda ještě měl takový soukromý rozhovor ohledně Aiko z těch elektrických cigaret, řeknu, nebo těch elektrických nějakých hovadin. Ohledně toho, že na YouTube, Instagramu a dalších médiích tyhle ty věci jsou docela mířený na děti. Že některý influencery, který byli oslovený na tyhle věci, aby dělali reklamu právě na ten ICOS, tak mnohdy mají docela velký zásah do dětí. Ale určitě se shodneme, že se zdá, že elektronické cigarety nejsou takový svinstvo, jako ty běžné cigarety. Ale stejně je to podstatně větší svinstvo, než nekouřit vůbec. A statisticky to vypadá, že zájem o tyhle ty věci u dětí roste. A byl jsem pak postaven před otázku, co já si myslím o těch influencerech, který ví, že mají dětský publikum, protože prodávají ve svých merchstorech trička velikosti S a menší, které jsou zjevně pro děcka a ty děcka je zjevně sledujou a oni potom dělají reklamy na věci, které by děcka asi neměly používat. Co já si o tom myslím? Možná něco takového není správný. Ale zase, abych byl fair, já jsem minimálně dělal reklamu na energy drinky. A energy drinky si taky nemyslím, že jsou úplně vhodný pro děcka. Jako stále miluju energy drinky, ale nemyslím si, že by to měli chlastat děcka. Ale pravda, aspoň u těch energy drinků není legálně daný limit. A samozřejmě pro mých 90% 12 letých diváků nechlastejte tolik ty energy drinky. Neříkám, že to nemáte chlastat vůbec, protože to se samozřejmě nestane, jenom do prdele jednou týdně maximálně. A to do prdele jenom, když se učíte. No nic, děkuju vám za vaši pozornost. Pokud chcete mít zážitek té správné reklamy, tak se můžete kouknout do popisku videa, kde mám linky na afiliaty mám tam link na Affiliate Gamlery, mám tam link na Affiliate Gearbestu, mám tam link na Affiliate X-Zonu, Což je a můžu z toho dostat nějaký prachy, ačkoliv od Gamlery já jsem si nikdy ty prachy nevybral mimochodem. Na Real Geeku je novej merch. Na samozřejmě si udělám reklamu i na stream, pokud jsem stihl toto video vydat před 8 hodinou, tak Přesně v 8 začínám se svým streamem www.twitch.tv lomeno mrmartinrota Jinak mě můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu Zatím se mějte a čau Dneska mám tor tričko a pokud se to lepší Tak samozřejmě v popisku videa, co jsem říkal před chvilkou Když se nedáváte ani pozor